Je to Cat-Dab, nejlaskavější druid uprostřed ulsterských druidů. Spojuje v sobě vědění, vládne živlům, otevírá přístup k nebi, oslepí oči každého cizince a věděním zažene jeho sílu. Vyučoval své žáky na severozápad od Emainu. 8 z nich bylo schopných osvojit si vědění druidů. Na břehu stálo mnoho ozbrojených válečníků namačkaných na sebe. Mezi nimi pobíhaly jako furie ženy ve smutečných šatech s rozpuštěnými vlasy, s hořícími pochodněmi v rukou a kolem stáli druidové. Zvedali ruce k nebi a vykřikovali strašné kletby. Vy, druidové, žijící, žijete v hlubokých lesích a odlehlých hájích. Vyprávíte, že stíny mrtvých nepřijdou do tichého místa Erebu nebo temné podzemní říše boha Dipátera. Nýbrž, že duše opět oživne v jiné sféře. Pokud je pravda to, o čem zpíváte, je smrt centrum neustálého života. Neexistuje přelom mezi starými napůl magickými formulemi, které zpívali druidové a pozdějšími zaklínadly čaroděje a vědmy. Obojí pocházelo z védám podobným svatých hymnů. Tvořili učební základ pro učitele druidů a věštců. Ve školách ho ústně předávali dál. Většina z těchto moudrostí nikdy nebyla sepsána. Písemné fragmenty uchované do dnešních dnů jsou pravděpodobně jen pozůstatky významné ústní literatury. Za starých časů druidové vyráběli z čerstvých stromů masky na Samhain. Poté, co si řezbář vymyslel, z jakého dřeva by maska měla být, odešel do lesa. Vybral si svatý strom, totém, a jako obětní dar zapálil u jeho kořenů kadidlo. Potom druid vetřel do kůry včelí vosk a myrtu. U toho vyslovil křísící kouzelné formule a poprosil strom, aby dodal životní sílu, podstatu a charakter masce, která měla být vyřezána z jeho kmene. Masky měly otvory pro oči a vyřezaný obličej. Pohled na ně budil takovou hrůzu, že působili strašně nejen na zlovolné duchy, ale skrz duši kněze i na jiný svět. Druidové bydleli v hlubokých lesích a uchylovali se tam, kde nebyla jiná lidská duše. Oslavovali bardské rituály a temný kult. Bohy vzývali v lesích, nevyužívali chrámy. Lid se nikdy nepřiblížil ke kultovnímu místu, protože bylo určeno bohům. Vše je jen sen? Snad. Jsou však sny stvárňující vyšší skutečnosti podstatně lépe než každodenní pohled na tento svět. Pochopení během ústavičné změny. Druidové byli vidoucí, věřili, že každý jednotlivec rovněž může dosáhnout nadprůměrného stupně vnitřního pohledu. Důvěřovali lidské bytosti a tvrdili, že pro člověka není nic nemožné, protože moc člověka je po vzoru bohům podobným druidům a nepopsatelného boha nekonečně velká. Jen občas není schopna odhadnout svůj rozsah a už neví, jak může být použitá. Když západní myšlení hledá svou identitu a když ji nenalezne ve velkých náboženstvích, měli bychom si vzpomenout na jiné poselství, které k nám proniká z temnoty dob dávno minulých. Poselství druidů, strážců a zvěstovatelů nejvyšších duchovních věrouk, pro něž i smrt byla místem dlouhého života.